Ahojky a vítejte opět na mém vlogu ze zákulisí mé práce jako šofér z povolání ve Švýcarsku. Jedeme si veselé dál prázdninovým tempem, do Švýcarska se na chvilinku vrátilo sluníčko a letní teploty. Kluci posílají letní úsměvy a já bych vám moc chtěla poděkovat, že tu se mnou jste. Já si moc vážím toho, jak se na mě krásně usmíváte tady venku v realitě. Mockrát děkuji všem na tankovacích stanicích za váš nádherný úsměv a hezké slovo. Rozumíš, já nepotřebuju slevu 100% na kafe a pipiny a la Instagram, ale prostě sympatické lidi, které baví jejich práce. Ještě víc děkuji všem lidem v provozu na silnicích, kteří se na nás usmívají, máváte nám, pouštíte nás. Na světě není nic hezčího než šikovný chlap, který se pěkně usmívá. Rozumíš? Kdo chce doma burana. No a co ještě se všechno stalo? Já z celého srdce děkuji za ty fantastické dárečky, které dostávám, hlavně od zákazníků. Mám z nich velkou radost, protože mi osvěží víkend, moc se mi to hodí při mých aktivitách. Firma nás poctivě zásobuje vitamínem C, teď jsou na řadě meruňky. Chutnají výborně. Šnek se schoval k paletě a chtěl s námi jezdit po světě. Nedá se svítit, kamaráde, v přírodě ti bude líp. V minulém videu jsem vám ukázala kurz na obnovu průkazu na nebezpečné látky. Teď už jenom přišla průkazka s platností do září 2029. Teď vám ještě honem ukážu, jak to vypadá v realitě. Způsobilost vozidla musí být uvedena v technickém průkazu, jak na kamion, tak na návěs. Tím je doloženo pojištění na 15 milionů franků. Kde jsou umístěny hasicí přístroje, máme označené na dvířkách. Je to velice praktické a viditelné pro všechny. V případě nouze nelze ztrácet čas. K tomu ve všech vozidlech ještě vybavení jako plachta na kanalizaci, brýle, vesta, lopatka, rukavice. No a samozřejmě označení kamionu, v našem případě běžné označení oranžovou tabulkou. A konečně jsem taky mohla zaplatit kafe. Na odpočívatle Pětrlen, kde často stojíte, jsem zaparkovala tam, kde se mi to líbilo nejvíc. U vás. Kluci zrovna opravovali plychlou pneumatiku, ale na kafe to stačilo. Vyměnili jsme pár slov. Mě moc těší, že potkávám tak sympatické lidi, které tak moc baví naše práce. Lukáš a Milan. Jeden už jezdí, druhý se to učí. Že vás to baví ve 40, že se to učíte i v 50. Že jste mi důkazem toho, že naše práce je prostě báječná. Tak chlapi, práskáme to veselé dál a šťastnou cestu a dobře mi dojeďte do rodného Hroudy. A příště zas. Nastal čas prázdnin a zaměstnanci se pomalu rozprchli do všech koutů světa. Já přes léto běžně pracuji. Naše filiálka ale pořádá koncem srpna party na rozloučenou s létem. Budeme grilovat. Co bude? Párky, to je jasné, ženy jsou vyzvány postarat se o dezert. A kdo se pozval? No, CEO. Jako to pojede za náma 200 kilometrů jednu cestu, aby mohl jíst párky? No to je krásné. Jenže ty teď nevíš, jestli dáváš audienci. Jako co si s ním chceš vykládat? Že den na to odlétáš na týden na řecký ostrov Santorini chytat bronz, aby si vypadala sexy na 50. výročí firmy. A pak 3 týdny na krásnou Moravu domů se flákat, burčák, oslavy. Jako měsíc volno, zatímco on poplave s dětskama do školy a ty české ještě týden prázdnin. No rozumíš. Kdo by to chtěl poslouchat? No nic, hubky dubky do práce, čeká mě náročný týden. Budík zvoní už o 4:30 ráno, ojojoj, mám líné ráno, ani se mi nechce dneska vstávat. Pojedu směr Ženeva, tam, kde je Ženeva, je pak i Francie. Už jenom kvůli opravám dálnice to jde pomalu kupředu. Zastavím se teda na Lakot, abych si dala kafe, protože pak už nebudu mít kde.
Mám malé zpoždění, ale jak jsem se domnívala, zaměstnanci přijdou až teprve na 8:30, bez ohledu na to, že si objednali dva kamiony. Mezitím mi zavolal dispečer, že máme příští sobotu školení šoférů, protože musíme během 5 let zvládnout 5 kurzů, abychom si mohli obnovit řidičské oprávnění. Mezitím se zapovídám s jiným šoférem, který tady bude skládat 2 palety. Má 17 různých míst skládek, kde musí složit, poté míří do Říma. Protože má ale termín teprve až v 1 hodinu odpoledne, smí složit ty 2 palety, ale musí se potom vrátit zpátky pro papíry, protože skladník už musí jít na přestávku. Vždyť ten žebrák teprve přišel. Tak pojede ten šofér složit na 2 jiné místa v Ženevě a potom se zase vrátí pro ty papíry sem. Takový je život dopravců ve Švýcarsku s rozežranými zákazníky. No a jak ten švýcarský šofér řekne, že kdyby nejezdil i cizinu, tak by to tady ve Švýcarsku ani nedělal. No, já se mu ani celkem nedivím. Já po hodině a půl konečně taky můžu odjet. Udělám si rychle ještě přestávku na hranici Bardone, než pomířím do Francie. Tady budu hodinu čekat a taky si udělám přestávku. Dnes se bude nakládat 630 kamionů do Švýcarska. Čeká mě přenádherný francouzský balet. Po cestě se ještě honem stavím u nás ve filiálce Villeneuve a budu tankovat 260 litrů. Je pozdě odpoledne, začínají se mi zavírat víčka a jak už mě znáte, čeká na mě turbospánek. Prostě 20 minut vydáchnout. Prima, aspoň si trošku odpočinu. Vlastně jsem chtěla jít zpátky na parkoviště do Warp, ale musím šetřit cíly. Tak zastavím uhlek, aspoň si trošku požvatlám a půjdu brzo spát. Ránko zvoní budík o 6:30. Včera jsem byla trošku unavená, dnes mám ale úplně líný den. Opravdu velmi unavená. Venku je 1 stupeň, hlásí špatné počasí. Jedu 30 km k zákazníkovi, zastavím se honem ještě na kafíčko, není třeba kam spěchat, časově jedu cajk. Don't gotta hurry, no, 'cause we still
Musím se zeptat, kde mám složit. Hned dostanu rampu číslo 29 a už to začíná. Sympatický personál, pomůžou mi, nepotřebuju ani žádné papíry, protože už ví, že dneska přijede kamion plný minerálky. Tak se, kamaráde, chodí do práce. A děvčátko, za 25 minut, 30 palet složeno, se vším všudy, to jsou ve švýcarské transportní branži světové rekordy. Tady se v pár sekundách teďkom podívejte, co všechno se v předvánočním období v těchto velkých obchodních řetězcích děje. Zboží musí do regálu, mají obrovskou spoustu práce. A já jedu jenom o pár set metrů dál. Opět další z fantastických záležitostí naší práce. Jedu nakládat prázdné palety a bedínky. Bez jakýchkoliv moresů. Jak je prázdná rampa, hned si na ňu najíždíš. Opět fantasticky naprosto připravený kompetentní personál. Už mě vidí, z které firmy jsem, a hned ví, co budu nakládat. Ještěrkář si mě už hnedka bere. Pak budeme nakládat, už to sype. A to v pravém slova smyslu. Krásně se mi to rozsypalo. Kurva, to je zase půl hodiny v prdeli. Ale chybama se člověk učí. Teď pojedu asi 20 km k zákazníkovi, kde složím to, co jsem si naložila. No, trošku pomáhají, ale teď zase musím nakládat zpět. Tady si musíme všechno skenovat sami. Nejde tady internet, jedna hodina je nádherně v prdeli. A opět jdu na stejné místo, furt se něco děje a za 28 minut budu mít s roztomilým žvatláním a úsměvem složeno. Prostě paráda. Toto je práce, která se pravidelně opakuje a za odměnu ještě jednou na to samé místo. Naložím konečně všechno zelené a za 42 minut budu mít naloženo a konečně svůj klid. Dnes se vrátím na parkoviště Word a protože jsem byla celý den jenom ve velkoobchodním řetězci Migros, zajdu si na ovocný salát právě k ním. To vše zboží, co jste viděli na kamioně, slouží k pravidelnému chodu v zákulisí tohoto obchodního řetězce. Až půjdete na kafe, na záchod, budete si dávat pečivo do pytlíčku, budete cítit mycí prostředky, to vše dopravujeme. Vše je tak, jak má být. Jsme na cestách pro vás a vy jste s námi. Tak dobrou chuť. A už je zase středa a po hodině jízdy jsem 15 minut před stanoveným termínem na místě. Dostanu hnedka rampu a za dobrou půl hodinku máme složeno.
Telefonuju dispečerovi a už mám zase náladu až ve sklepě, protože musím jet nakládat to samé. Tak jako včera, jsem vsteky bez sebe, protože to bych zrovna mohla sedět na kase v Lidlu. Tak se teda zastavím na truc na stanici Platanenhof a udělám si 15 minut pauzu. Přijíždím k zákazníkovi, jako vždycky dveře jsou zavřené. Musíš zavolat na číslo, bez tak to nikdo nezvedne. Takže budeš muset otravovat na recepci té transportní firmy, ve které jsou tady v podnájmu. Naložím si, dám si jejich kafe a musím jít opět do Shopiland. Zase to půjde suprově a za 20 minut mám složeno a hned budu nakládat prázdné palety jako včera. To, co teď vidíte, tím si upravuji výšku kamionu k rampě. Můžu ovládat vzadu na návěsu anebo vepředu na tahači. Teď budu nakládat prázdné palety, tentokrát zase s jinýma skladníkama. Ale na recepci je šikulka, který by mohl kandidovat na bráchu Georgea Clooneye. Jedu zase zpátky nakládat, je právě poledne, tak si udělám taky přestávku. Tu si udělám v kafáčku tohoto dopravce. Hezky si tady zvelebili místnost a já si to tady taky v klidu užiju. No a ať je trošku peklo v kanceláři, že mi přišli zamést kamion, nám je to tady dole u prdele a vy nahoře v kanclu si mezi sebou pište e-maily. Musím jít nakládat a jako vždy tady to bude nezapomenutelný zážitek. Napočítala jsem přesně 34 palet, ale oni tvrdí, že počítač řekl 33 a dva to ještě přišli přepočítat. Víš, já v mém věku, když je to pro tebe jedna a jedna je pět, chceš to tak mít? Tak jo, měj pravdu a hodně štěstí. Teď pojedu na parkoviště, pro dnešek to stačí. Protože mě to dnes táhne zase na ovocný salát, když už jsem tam teda byla zavážet, tak si na něj taky zajdu. Chlapi se už taky pomalu sjíždějí, dneska to byl opravdu krátký den, nevadí, zase budou jiné. Dneska mi bude dělat společnost pejsek za oknem a kdo se ke mně ještě přidá?
To není Mikuláš, to je náš Franc. Pracoval u nás ve firmě a odešel do důchodu. Jeho pozici převzal Toníček, který se stará o vozový park, pojištění a různé věci kolem kamionu. František mě vždycky kladl na srdce, že když se něco stane, mám to hned nahlásit. Myslím, že jsem vám v minulém videu přesně ukázala, jak to funguje. Požvatláme si o novinkách v naší firmě a můj pracovní den už snad ani líp skončit nemohl. Františkovi ještě prima důchod, mockrát poděkuji a dobrou noc. Čtvrtek je tu. Prší a na mě padá obrovská únava. Budík mě táhne z postýlky už ve 4 ráno a dneska to praskám na valis. To vypadá, že pojedu opět na Francii. Telefon zapípá, pochopitelně, že Francie. A prší a prší. Zastavím se na kafíčko v Gruyère vedle Čecha a Slováka, kteří tady přenocovali. Záchody jsou obsazené, v obchodě dlouhá řada na kafe. Po 2 hodinách přijíždím do Martiny, i tady je fantastický personál. Za 20 minut bude složeno. Všimněte si, jaké destinace tady jsou. Brick, Simplon, Sasve, Verbier, Zermatt. To vše znáte jako turistické oblíbené místa, ale i tady musí lidé jíst. Ve zboží se už začíná nenápadně ukazovat nastávající zima. Začíná sezóna lyží. Mezitím se zajdu na záchod. Když už jezdím takové zákazníky, je výhodou na záchodě vyzkoušet jejich vůně, které pak můžu nakoupit v obchodě. Chci jet, přijíždí vlečka, dávám mu přednost. Já moc dobře vím, co to znamená. Se šoférem ještě honem prohodím roztomilé slova a už pádím na hranici. Prší a opravují se silnice. V Evian je klid, musím se zaregistrovat. Mezitím mi volal dispečer, ten zas určitě něco potřebuje. Však paže, jestli půjdu v pondělí do práce. Ne, jedu na Maledivy. Pochopitelně, že půjdu do práce. Je čas udělat si krátkou přestávku. Slyšíte, jak nádherně prší? Tak nádherně to v kamioně vypadá. Mám za 40 minut naloženo a opět na mě čekají dárečky. Nakládala jsem si Snoopyho a jako dáreček budou princezny v malém.
Ten kamion s kontejnerem, který vyjíždí, se vydává na svou dalekou cestu do Lyonu a poté do Ameriky. Taky se vydávám na svou cestu. U nás ve filiálce ve Villeneuve musím ještě přiložit 2 palety. Zrovna si natankuju, všechno jde rychle. Po cestě si opět musím trošku oddechnout, tak si udělám přestávku 15 minut. Teď už ale jedu zpátky na parkoviště Worth. Dnes téměř 400 kilometrů, to stačí. Na večeři půjdu za holkama, domluvila jsem se s chlapama a s Markusem, že si dnes dáme kuřecí křidílka. Jak se tomu tady říká, pulled flügel. Dobrou chuť a dobrou noc. A pátek je tu. Všude mlha. Mám se snupím fixní termín v 7 hodin v Bernu. Ze všech velkých kamionů jsem poslední na parkovišti. No nic, musím vyrazit. S dnešním ranním provozem potřebuju na 25 km téměř 3/4 hodiny. Ale přesně v 6 hodin 45 minut dorazím k zákazníkovi a půjdu se zeptat, jak dál. A nikde nikdo, takže můžu okamžitě na rampu 207. Pak musím rozdělit zboží něco doleva, něco doprava, tak musím zase chodit kilometry a začínám být vsteky bez sebe, protože jsem teda mohla zaparkovat úplně jinak. Ne, protože jsou rampy obsazené. Podívej se na bráchu tím svým pohledem, jsou tu přece kamery a nikde nikdo nestojí. Brácha se to snaží ještě vybrousit na poslední chvíli a posílám jednoho velice šikovného učně, který velice prima a pilně pomáhá. No budiš, 30 minut a i s papírama. Dost dobrý. Tak, a co teď? Musím zavolat dispečera, jenže ten se podíval špatně na termín a myslel si, že skládám teprve až v 9 hodin. Teď musím čekat na další povely. Je tady pro zaměstnance krásná restaurace. Jdu na snídani. Ta patří k absolutním noblesám. Jsem velmi ráda, že jsem taky mohla zavítat na kafe. Na tomto místě dělá až 1700 zaměstnanců. Restaurace je úplně stejná jako v běžných obchodních řetězcích. A zrovna dostávám zprávu na telefon. V minulém videu jste viděli našeho zákazníka z grily. Ten nám teď nabídl slevu až 80% na zboží. Můžeme si nakoupit grily a vše potom bude odečteno z výplaty. Tomu říkám biznis.
motivace vyrážím dál, už aj vím, co na mě čeká. Už zase. Ale co, pojedu teď po prázdné palety a protože je tady superový servis, chlapi dostanou princezny, mají velkou radost. Asi ti nemusím říkat, jak výborná investice je to do budoucna. A můžu ti říct i s odstupem času, jo, výborná. Klape to tam pořád senzačně. Jedu na vykládku, ale dneska se do toho ještě bude srát škrt. Tady ještě v 21. století ani neobjevili ženskou toaletu, takže musím jít na tu mužskou. To nevadí, oni stejně pracují a jsou udržované. Ale pořád je tady jeden žebrák, který to musí nějak blbě komentovat. Děvčátko, tady ti řeknu jednu hodně podstatnou věc. Sexuální obtěžování jsem si zažila a naučila mě jednu věc. Už když se na něj podíváš, neuvěří ti žádný právník světa, že něco takového vůbec ví, co je to sex. Muži v kamionové branži sexuální obtěžování nezažívají, se mnou taky nejdou na kafe, aby si ta jejich sebevědomá křasavica doma nemyslela, že si ho chci vdávat. A moje rada? Ty ho tak zjebeš, ale tak. Tak budeš na něho řvát, že mu to vezme řeč. A děvčátko, dodnes spolu nemluvíme. Dodnes. A já mám klid. A proč ti to říkám? Můj kolega, který má dvě dcerky a synka, mi řekl, že kdyby se to stalo jeho dceři, srovnal by ho se zemí. Vyplatilo se mi to všude, muži nechápou vysvětlování, ale hysterky ze svého života jo. A ty půjdeš spokojená v klidu domů. Ještě za odměnu, aby na tebe nezapomněl a aby bylo vidět, že to myslíš smrtelně vážně, mu to nachystej trošku hodně na hovno, aby si to taky užil. Počet palet ven taky neseděl, ale nechám jim jejich pravdu, i tak se dělají ve Švýcarsku peníze. Ztratila jsem tady dnes hodinu 40. Už bude poledne, dispečeři mlčí, já čekám na povel, ale už brzy je jasné, že pro dnešek to stačí. Nebyl to žádný výjimečný týden. Povel je jasný, hotovo. Tak si dopřeju ještě kafe a jedu zpět. Vracím se na parkoviště Word, vlastně jsem moc ráda, protože na mě čeká ještě sobota, naše školení šoféru.
Když to byl opravdu jednoduchý týden ve firmě, nepracuji na 100%, a tak jsem si tento týden přivydělala dobrých 8 hodin na prázdniny. Budou se hodit? No nic, prší a prší, chci už domů, pro dnešek už stačí. Je 6. hodina ranní a budík zvoní. Honem povinnosti krmit ptáčky. Teď už vyjíždím směrem firma. Jen o kousek opodál se nachází hotel Sternen. 16 lidí si tady bude rozšiřovat své vzdělání. Takové kurzy jsou pro nás povinnost. Během 5 let 5 různých kurzů. Protože je naše práce velice pestrobarevná, nabízejí se různé možnosti. Dnes bude ale jen teorie. Kluci už přichází, začínáme kafíčkem a croissant. Jsme rádi, že nikam nemusíme spěchat. A přesně tímto tempem začíná i náš kurz. Pod vedením Floriana se budeme učit o zákonech pracovní doby a přestávek. Instruktor Florian také jezdí kamion a dává kurzy. Dobře si s ním rozumíme, rozumí našim problémům. Výhodou našeho kurzu je také naše skupina složená z dispečerů, bývalého vedoucího provozu, který přešel do IT oddělení firmy. Pracujeme ve skupinách, vyměňujeme si názory. Pro nás šoféry platí spousta zákonů, které musíme dodržovat, neboť kde jsou zákony, jsou také kontroly, ty policejní. To se může dost hodně prodražit, také ale pro firmu. Transportní branže je velmi obsáhlá, každá země má vlastní zákony a předpisy. Také tachograf, vozidla mohou být různě vybavena. Já sama neznám všechny zákony, ale znám ty zákony, které odpovídají mé práci. A jak si můžu být tak jistá? Pravidelně s výplatní páskou dostáváme také odpracované hodiny, digitálně zpracovanou mou práci. OK, dnes už teda v digitální podobě. Poledne je tu, naprosto pohodově si budeme užívat jídlo. Neboť je to jediný den, kdy nemusíme spěchat, lítat zprava doprava. Ale jedna věc tu přece jenom chybí. Postýlka jak v kamioně, abych si mohla dát 20 minut turbospánek. Jídlo jsme si mohli vybrat. Bylo menu s kuřetem, s rybou anebo vegetariánské. No a jestli se vám zdá, že tam najednou všichni mlčíme, tak je to proto, že si chceme na chvilku užít ten klid na jídlo. Únavu teď vyřešíme kávičkou a pojedeme dál s praktickými úkoly s různým zadáním. Rozmanitost mé práce a velikost naší firmy mi umožňuje jezdit různé kamiony. Tak je pro mě jednoduché absolvovat celý kurz. Odpoledne ještě bude krátká přestávka s koláčkem, který se tak rychle ztratí, vždyť byl tak výborný. Po 15. hodině je už cítit únava. Ještě hodinu budeme v kurzu, tento je pouze teoretický a bez jakýkoliv závěrečných zkoušek. Vše bude zaevidováno a firma nám posléze vydá potvrzení o návštěvě kurzu. Tak jo, pro tento rok OK.
Tento týden byl krátký a v neděli si chci odpočinout. Posílám jen malé blahopřání na Moravu do Otrokovic. Zatímco majitel hřebčína ukončil chov z ekonomických důvodů, jeho koně vyhrávají prestižní dostihy. Záchrana hřebčína na Pajedla pokračuje dál. A co nás čeká příště? Konec roku sebou vždycky přináší spoustu práce. I když to někdy myslím dobře, přidávám si tím někdy zbytečnou spoustu patálí. Blíží se moje poslední týdny roku v návěsu. I tak mě to baví. Tak jo, pozdraví do země České Lhova a brzy na viděnou. Ahoj!